Ty vole, nemusíš to, ty si budeš na zahrádce pěstovat rejži, kilo prodáš a musíš z toho zaplatit daň, ty vole. No to je pravda, ale nemusíš. A nejenom to, že jsi to vypěstoval, ještě spotřební daň, vole. Protože ty už máš taky pupek, ty klidně, že to máš pro svoji to. Já bych to nejradši vyříct, vole, a ty třeba bych jim chramsnul, vole, ve sněmovně do držky, ale ty jsi se na to, vole. Ale já ti pronajmu za pár halířů pozemek. Já ti na to sedu, abych toho platil daně, ty vole. Ne. Co mě pronajmeš, ty vole. To odečeš. Ty budeš platit daně, já ale ty si to odečteš, ale vypěstuješ si kukuřici. To jsou, ty vole. To jako není problém. A 3 kachny ti tam povolím, ty vole. Hajzlové, ty vole, já nemůžu číst, nemůžu. A on to svede na revoluci. Ty vole, oni to tam dají jako titulní ten, ty vole, to se ti to rozsvítí, ta píča, vole, a už ty vole, to tam vidíš napsaný, vole, tak to máš dělat, ty vole. Tak si to přečteš, vole, a na konci, ty vole, to neumím, jak se mě klepou v ruce, jak na konci to neumím ani zhasnout, ty vole. Já když to čekl si, já jsem myslel, jako, že jestli apríl nebo jestli... Já jsem si taky říkal, říkám, je 1. dubna, nebo co, ty vole. Ale oni fakt si myslí, že jsou všichni blbí v tomhle státě. To nemá chyba. Ale my jsme blbí, vole. Kdyby jsme nebyli blbí, tak už dávno stojíme nad Nisou, ty vole, čekáme, až bude korytář, vole, a skopnou ho jenom do Nisy, ty vole. To bychom měli už dávno udělat. Počkej, ten taky něco jsem o něm taky něco vymyslel tady v Liberci, nějakou píčovinu. To jsem si taky plemil minule předevčírem. Někde člověče jsem o něco četl od něm.